Nakolik jste měl při tvorbě mincí volnou ruku? Tak ty mince s olympiánkama se nedělaly poprvé, ta první sada byla po letní olympiádě a už se vytvořila jakási koncepce jak na to a já ty olympioniky řeším tak, že kladu důraz na portrét, ale hlavně taky na tu disciplínu, na tu figuru. Takže vlastně, když se to tak vezme, tak jsem měl hodně volnou ruku, protože tam moje, ten můj názor k tým medaile byl akceptován a schválen, ale nicméně člověk předkládá několik návrhů, který oni jako česká mincovna vybere. Je pochopitelné, že jste se snažil vyjádřit ten sport, ale přece jenom jsme čekali trošičku víc, že tam bude daná osoba jako poznatelnější, že bude z ní vidět víc. Tak jasně, letní olympiáda, když vemu třeba Báru Špotákovou nebo Mirku Knapkovou, tak vždycky se snažím, aby to bylo bezesporu, jako aby tam ten portrét byl, ale nicméně je to přece jenom trochu něco jiného, než teďka zrovna dělám prezidenty, tak tam jde vždycky o portrétu a tady u toho sportovce by bylo asi snad nesprávný vůči ním, kdyby ta disciplína nebyla zjevná. Takže vždycky tam ten pohyb toho těla musí být nějaká, v tom případě se vám na tu hlavu už dostává málo méně místa.